Takže nazdar, tady je Bondicek a jak vidíte, tak jsem v lokaci, ve které jsme ještě nebyli. Ale než do ní půjdu doopravdy, tak se ještě chci někam stavit. Takže, běhá nám, pokud se nepřeju, poslední bůh. Čo? Ale. No, je ten armor. Můžeme aktivovat ty dugangský sračky. Potom... Co ještě mám? Dýchání pod vodou. A ještě něco, ne? No, každopádně nám teda zbývá poslední... To? Poslední bůh. Poslední boss na mají zbývá. Ne, jako než půjdeme na finál bose, tak nás bývají. Pokud jsem byl tak ještě jeden vedlejší, kterého nemusíme sjehnout, dosvědět si myslím, že si ho nemusíme sjehnout. Každopádně, že to je ještě další hlavní a potom už to je finální, no. Takže... Tak jedem. Na čem se právě kurva zastavil. Jo, ještě a ten další. Ten čtvrtý už nám dal. Ten čtvrtý bůh nám dal, že můžeme mít těch 99 money. Tohle nežera po ně vzít, kurva. Tak to vidíte, jak jsme taky v první lokaci. Tak jsme začali. A když jdu sem. Mio. Ty, co tu děláš? Nemohl jsem tě nechat jít nepotrestanou za to, co jsi mi udělala. Jseš lítá bestie! Ticho, oválo ksichta! Zničila jsi mi tělo! Ale já, co jsi ho postavil? Znovu! Gar už není, už je tu pouze Zar. Pozřiď můj hněv! Tak, jak vidíte, Gar je jaksi... No... Jak si znova žije. Měl si nový robotický tělo. Nějak si ho udělal. Jako sám se to neudělám, ne? Musím ani do health. Ale víš o tom, že máme jaksi většího nepřátel než sami sebe. Chceme si moc Baphometa. To je mu asi jako zbrně uprdele, myslím, že jsem ho zabil jako prvního bosse. Než si předtím jsme získali jakoukoliv schopnost nebo něco, nebo jsme celkově měli šanci získat nějakou schopnost nebo něco. No, takže jo, Gary zpátky, je nasranej. Pojistíš, ale to je jenom. To byla jenom Anna. Tak, tady máš pak naši díru.
A jsme získali... A teď pořád čili oči kreténi, na druhé straně, z druhé strany jsme získali to srdce. Jinak jak jsem už se všiml, tak už mám 9 síly a maximální hápka. Takže vážně už nemusím nikam odcházet. Akorát teda jsem od Garano. To je poslední vedlejší věc. Jinak už zbývá jenom prostě hlavní příběh, no. Žádný odbočky pro hápka, skoro nebo bose. Ale... prostě už jenom... říkaj ten poslední dar? A... kde se na... ne, jako hlavně to, jak jsem minulou epizodu říkal, že ty epizody budou... že už budou asi jen dvě epizody včetně týhle. Tak... já se bude trošku víc. Ouch! Střelili ty rakety, které ani nedopadnou. Nepíče jsem nechtěl zrnout. Selžeš ve svém úkolu, oválok cichtá. Tvůj bůh už tu dávno není. Skřít si lesa ho vzali od tebe. Slad... počkej... sladké propuštění, jak tak, no. Takže... Gara jsme znovu zabili. Ale aby jsme chtěli, aby to vyslali, že ještě musím jít savenout, jinak s tím budu muset fajtit znova. A pojď je. Nehrozí mi žádný bezpečí, takže si to prostě savenu. A budu nás vyvírat jenom ti hlavní kreténi. Takže... jak to savenem? Zase ještě skočím zase pro ty. Není zase ta eplová cesta, takže si skočím pro tu manu. Thank you.
Počkej, je to špatně. Se akorát vrátíme tam, kde jsem začal tuhle epizodu. A... dorazíme se s tu poslednímu, no respektive předposlednímu bossovi. Zažal náš hrad, že jo? Že mě nemí, že jo. Já bych proti měl být míní. To vážně bolí. To kurva hodně bolí. Tak. Já jsem získal, tady byla želva. A vím, krunýři byl ten poslední zvýšení HP. A ten Elanduru, nebo jak se jmenuje, tak Čau. Každopádně, my potřebujeme na druhou stranu, takže... Já chci. Pro mě zabijte. Tak, dole, tadyhle krtena, přeletíme, ptášky tady slídnem na haubu. Tak dělej kurva. Tak,
piče. Do piče. Fuck it, run! Kurva! Do piče, já slídnu a ještě mě rozmrdaj. No to je kurva stupy. OK. Na druhou stranu, kurva. Tak, přelítnout, seskočit, přímo na houbu zase, jasně. Mohl se nechat trefit houbu, tady tyhle kundy. Ptáček asi nebude nic. No proto. Ale nevím. Ale já je potřebuji, nechoď žrat, kurva. Tak, tady tyhle krtany přeletíme. S těma se nebudu srát ani. A no, aspoň, že se myslí tu zpátky dolů. Čau. Jsme králové skřítků. Jsme pánové křoví a stromů. Víme, proč tu dnes jsi. Chceš ukrást naše drahocené listy. Co? Udělám všechno, aby se tě porazili. A jak jsme malí? Aspoň nejsme velcí. Co? Kurva, tohle za boss fight. Takže... Jo, já jsem se slyšel do zajebanou hobu.
Kurva, kurva, kurva. Vítej se, kurva! Nemohl jsem zrovna save, jak jsem to přelítnul. Jop, ona čvěří doleva, ale když slajdnu, tak ona slajdne doprava, no tak to je kurva skvělé. Do piče! Kurva by mě ubral. Kde je to ještě? Při návratu do Modrých hor. No, při návratu my jsme vlastně byli úplně z jiný lokaci, ale... No, to je aspoň spsek, že aspoň něco. To znamená, že je prostě přejený, skvělý kurva. On se prostě musí, já to posuním. Nesmá. Thank you.
To je vše. Třetí pokus, pokud se nepletu? Byl to, ne? Třetí pokus. Je to rozbité. Elyria, odpusť mi. Bez posledního dole je ztraceno. Mio. Elrieli. Mio, mé dítě. Má dcero. Pravda... Teď nyní pravda může a musí být odhalena. Tvůj příběh je ten, který začal láskou Boha a smrtelné ženy. Matka. Ano. Proč jsi nezachránil? Proč? Miloval jsem tvou matku, ale zotročení mých lidí způsobilo, že jsem zeslábnul. Jejich víra poklesla a tak i můj vliv. Neplaš, Mio. Možná, že věci se měly takhle stát. Tvoje matka věděla o tvém osudu a byla si vědoma to z její vlastní oběti. Možná si naše jediná naděje v boji s temnotou, která hrozí tomuhle světu. Co je tahle temnota, o které všichni mluví? Je to zlo, o kterém jsem si myslel, že bylo zničeno na dobro. Ale nebylo zničeno, jenom velice oslabeno. Nyní ale, s otrávením země, s továrnami Dungagu, zlo ještě zesílilo. Říká se mu Baphomet. Nesvětlo, bůh temnoty. Hluboko pod zemí bylo Grodolům nařízeno jejich bohem, aby střežili portál do jeho světa. Ten portál je to, co tři jezdci hledali. Musíme ten portál jednou navždy zavřít. Baphomet je nyní tak silný, že i zkombinovaná síla bohu nedokáže ten portál zapečetit. Není tu jiná možnost, než vejít do portálu a zničit ho jednou provždy. I jak mluvíme, až jak bych to měl kurva. Proč je šulní? Zjednocují rasy, aby prodiskutovali, jak to dokážou. Je to jenom díky tvé snaze, že jsou všichni spojení. Čekají na tebe očekávání zasedací místnosti. Za chvíli tě tam teleportují. Jo, máš nejlepší část bohů a smrtelníků sebou. Věř mé dítě. Vždy s tebou budu s tebou navždy. Otče, děkuji ti. Jak se to zaseklo? Elder Scrolls? To je ona? To je Mia? Jaká to čest, opravdu. Hadzír, Habilisk. Ticho všichni. Přichází.
Malá znovu přichází k vysoké radě. Má paní Ozar Bragen. Mio? Prosím, staň, Heziode. Tento den není potřeba formalit. Jak všichni víme, černý bůh Baphomet nyní hrozí našemu světu a všemu v něm. Nemylte se. Chce nás všechny zotročit. Grodolové chrání straží portál. Není to snad pravda? Účalzara. Grodolové chrání velkou hubu jako naše vlastní... Prodol mě to. Tento portál existoval tak dlouho... Jak šulini... To kurva nejde brát zvážně, když se ti kraténi jmenuju Šulinové. Každopádně. Už od té doby, co Šulini začali zapisovat historii. Tisíce let. Baphomet musí připravovat... Baphomet musí... připravovat invazi. S každým dnem sílí. Musíme vstoupit do portálu a zničit ho, jinak je vše ztraceno. Jak víme, že nás ten portál vezme k Baphometovi? Nobe. Odpusťte, starší. Správná otázka, Heziore. Mé vlastní sny mi ukazují zlatý chrám, nedaleko od portálu a v něm cítím největší zlo. A další zkoumání prokázalo, že takové místo to opravdu existuje. No, prokázáno ne, odhaleno, to je to slovo. Pravda ale je, že si nemůžeme být jistí, ale nemáme jinou možnost. Děkuji, můj pane. Nebudu vás tenhle fakt schovávat. Přes portál je země velkého zla a bude tam nebezpečí. Nikdo nevejde do portálu proti jeho nebo její vůli. Volba je vaše. Co říkáte, Šulin? Budeme bojovat s temnotou bez zaseknutí, starší. Krodolové? No, krozok něco prostě. To je tvoje, to je moje, jako takhle nějak, já nevím přesně, jak bych tady tyhle cápky přeložil. Dungagové? Starší, mý lidé udělali velikou chybu. A i dnes, i teď, spoustu jich to neví. My vojáci a já, pokud to bude nutné, budou bojovat sami a do smrti. Aj! Namítám. Jume! Namítám na to, že budeš bojovat sám, Heziode. Dokud mám sílu v těle, budeme bojovat spolu. Mio, žádná slova nedokáží popsat, jak moc se ti omlouvám. Můj otec byl zlý. A já jsem dělal věci, kterých budu navždy litovat. Ale dnes pro tebe budu stanečně bojovat, sestro. Jume. Mio, co jsi dokázala, nejde popsat slovy. Spojila jsi nás proti zlu skrz tvé vlastní snažení. Pokud to budeš jít zůstat, nikdo tě nebude... No, nikdo tě nebude vinit.
Budu bojovat. Dobře tedy. Zbuď se mi. Jaký to sen? Ne úplně, malá Mio. A je... moc reálný. Raději běž, malá Mio. Všichni už vešli do portálu a začali bojovat. Okej. No? Tady ukončíme toho epizodu. V další budeme do Baphometova světa. A budeme toho zmrazit sejmout. Takže možná bude příště epizoda poslední. Taky možná se zaseknu před posledním boss fightem. Takže příště pozera bude totálně buď předposlední, nebo úplně poslední. No a ještě uvidíme, jak moc nebude finální boss. Určitě jeho budou milionkrát vtýpat. A navíc, jak dlouho ještě bude trvat, než se k tomu zmrdovi vůbec dostane. Takže... já se nějaká španě lučím. A... a se jindy... u předposledního, nebo posledního dílu Eternal Daughter. Zase. Takže já se naučím teda a čau.